Totální dopravní kolaps, stovky aut blokujících příjezdové cesty. To všechno kvůli mrkvi, cibuli a rajčatům. Tak to vypadalo ve středu 23. srpna ráno u Těšetic a Vojnic na Olomoucku. Tradiční samozběr zeleniny přitáhl nevídané a extrémní davy lidí. To prostě byla jedna souvislá vrstva aut, zhruba dlouhá, tak 6 kilometrů po třech řadách. Jo, a samozřejmě plus pole, kam se člověk podíval. Během pár hodin provoz zhoustl natolik, že byla okreska vedoucí od Ústína do Vojnic zcela neprůjezdná. Policisté odkláněli dopravu. Jo, já bych vás jako klidně pustil, ale tam je to plný. Je tam 800 aut a je to plný a vyzbíraný tady to kolo. Původní myšlenka byla něco nabídnout, co není. Jako nějakým způsobem lidi to obrovsky oslovilo. Samozřejmě trošku jsem si naběhl tím obrovským zájmem. Sběrače nalákali ceny zeleniny. Byly totiž poloviční až čtvrtinové než v obchodech. Kilo mrkve se dalo koupit za 9 korun. Petržel a cibule za 15, rajčata a melouny za 12 korun. Kvůli tomu byli lidé ochotni ohnout hřbety, nazbírat a pak vystát dlouhé fronty k váze a kase. To 6, ano, a máme tam... Aha, rajčata. Tak jdeš ty. Jenom cibuli? Cibuli jenom, no. Máte pomocníka, vidím? Mám vnuka tady sebou, ano. Kolik toho tak potřebujete? 20 kilo. To mám i pro syna. Cibuli, zelí a teďka pro děvčata na mrkev. Takže bude na zimu zásoba nebo jak? Bude na zimu zásoba. Melouny a cibuli. Pro vlastní potřebu? Ano, pro vlastní potřebu a pro dceru a pro syna. No to je hrozně, mělo to být do 9 hodin a přijeli jsme kolem 8 a to bylo plno. Kvůli dopravnímu kolapsu organizátor samozběr po několika hodinách předčasně ukončil a zavřené zůstaly kasy a váhy u polí i v dalších dnech, kdy měla akce pokračovat. To ovšem nebrali v potaz někteří levné zeleniny chtiví lidé a odnášeli si plné tašky. Samozřejmě bez zaplacení. Prostě proč potřebujete tady mít dvoumetrový plot? Abyste to pochopili. Proč potřebujete mít kamery? My ho nepotřebujeme. Jak to? Jinak byste si nedovolila sem vlíst. Pan Kašpar plánuje obnovení samozběru na začátek září. Jen se trochu obává, aby se neopakovala situace s dopravním kolapsem.